Dobrý den. Sledujete pořad Nebezpečně na XTV. A naším dnešním hostem je ředitelka linky Bezpečí Soňa Petrášková. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Linka Bezpečí je největší a nejdéle fungující celostátní krizová linka. Letos slavíte dokonce 27 let. Jak velkou odvahu musí mít dítě, aby k vám zavolalo? No velikou. Velikou, protože ono si nese sebou nějaké téma, které chce řešit a teď neví, jaká bude reakce na druhé straně. Jestli mu někdo řekne, to je banální, to je hloupý, proč sem voláš, proč blokuješ linku, jsou na tom děti hůř. Neví, co se tam stane, takže neví vůbec, jako, co může očekávat, jestli mu tam někdo pomůže. Ale děti, jak jsou zvídavé a pořád se rozvíjí a potřebují něco zkoušet, takže i k nám na linku bezpečí si děti volají a takzvaně testují, kam až můžou zajít, kdo tam vlastně je, jak se k tomu k té věci postaví a podobně. Změnilo se za těch 27 let to, kvůli čemu děti volaly před těma 27 lety a kvůli čemu volají teď? Já bych řekla, že jako principiálně ne. Prostě volají děti, které se necítí dobře. Mají nějaké trápení, nějaký problém, stres, úzkost, cokoliv. Ale proměnila se samozřejmě jako ta témata, za kterým volají. Třeba před 12 lety nebyl údajně na lince žádný záznam o tom, že by volali děti ze sebe poškozováním. A teď je to jedno z běžných témat. Jo, takže ta témata se proměnila jako taková, ale to, že by děti volali z jiného popudu, to ne. Prostě je to krize a nějaká obava, strach, deprese. Vy jste zmínila to sebepoškozování. Čím si to vysvětlujete, že tehdy to nebylo a teď to je? Tak on je vlastně větší tlak na ty děti. Když si to vezmete a byli jsme my děti, tak na nás nebyl takový jako soustředěný takový ten zájem, že musíme uspět, musíme tohle dělat sami, musíme tohle. Ta doba tak jako je teď koncepčně nastavená. My jsme chodili ven, dostali jsme klíče na krk, jak já s oblibou říkám, a hráli jsme si na dvoře a rodiče na nás kdykoliv viděli. Teď máte děti izolovaný, sedí doma u počítače, nevíte, co řeší, s kým to řeší, kde se vlastně pohybuje. A pak se dostávají třeba do úzkých, kdy tu situaci neumí řešit a jsou prostě nějakým způsobem v depresích a v podstatě jako nevidí jiný řešení. Jak postupujete, když vám to dítě zavolá s tím, že se rozhodlo spáchat sebevraždu? Nebo že třeba zrovna teď snědlo velké množství prášků? Protože vy jste anonymní linka. Jak to děláte? To je velký rozdíl, v jaké fázi, v jakém stavu to dítě zavolá. Ale když už je to taková ta vážnější forma, jak říkáte, má v sobě prášky a podobně, tak samozřejmě je vždycky rozdíl v té metodice práce toho odborníka. Takže když už vidí, že je takzvaně zle, tak samozřejmě musí sáhnout k takovým těm opatřením, protože vždycky stojíme na straně života. Takže když víte, že tam máte dítě, které něco spolikalo, tak samozřejmě se snažíte, aby odtajnilo svou anonymitu, aby řeklo, odkud je, kde je, pokud to neví, tak co vidí a podobně, co snědlo. A kolegové takovéhle hovory neřeší úplně sami. Na směně bývá přítomen takzvaný intervizor, ta pozice se jmenuje takhle zajímavě. A je to člověk, který vlastně pomáhá tomu konzultantovi s tím hovorem a pochopitelně už na druhé lince tak nějak žhaví dráty na toxikologii a řeší, kolik času v podstatě je, než to dítě jako se stane cokoliv. Že? Já teď přemýšlím o tom, jak musí být člověk psychicky odolný, který tu práci dělá, aby to vůbec s těma dětma dal a přišel domů a měl čistou hlavu a nenesl si to v sobě. Jak musí být ten váš zaměstnanec, nebo nevím, jestli to zaměstnanci, to je jedno, ten konzultant, jak musí být psychicky odolný? No nesmírně, samozřejmě, aby to zvládali. Oni vlastně jsou, proto máme směny 4 až 6 hodinové a kolegové vlastně po každé té směně tak mají takzvaný debrief. Takže vlastně po směně na půl hodinky si sednou a rozeberou ve svém prostředí, prostě, kde sedí vlastně celá ta směna, a povídají si, kdo co zažil, co se stalo, vlastně, jak jednali, jak k tomu přistupovali. A tu hlavu si uvolní, vyprázdní, vyčistí. Nechápu to, sama bych to nedokázala, mají můj velký obdiv. A teď ještě v tuhle dobu, tak vlastně přijdou domů a mají starost o své děti a o své rodiče, což se vlastně týká celé společnosti, takže na ty lidi je vlastně kladen ještě mnohem větší nápor než v běžné době. A je zájem o to u vás dělat, konzultanta? Nebo scháníte horko těžko lidi?
Scháníme horko těžko, ale ono to také souvisí s tím, že sociální služby jsou dlouhodobě podfinancované, nejsou úplně ideálně zaplacení ti lidé. A nám se teda v loňském roce povedlo trošku navýšit ty mzdy a trošku se přiblížit 21. století, takže věříme, že kapacitu, kterou chceme nabrat, aby se nám dovolalo víc dětí, že se nám to povede během jednoho, max dvou let prostě nějak navýšit. No. A dobře si uvědomujeme, že jsou to i ty peníze. Volá vám teď za ten poslední covidový rok víc dětí? To my úplně neumíme říct, protože máme jednu kapacitu, a ta vlastně obstarává telefony, e-mail i chat. Takže prostě ten, kdo se dovolá, tak je samozřejmě odbaven a má plnou péči. Napadá mě k tomu ale říct i to B, protože díky tomu covidu, tak my jsme ty směny museli i kvůli zdraví a ochraně zaměstnanců trošku pozměnit. Takže už na té směně nesedí 7 lidí, ale sedí tam třeba 4. Aby byl nějaký bezpečný prostor mezi nimi, že jo, a nemuseli úplně být na sebe nalepení, což není v tuhle dobu bezpečné. Takže vlastně my jsme tu kapacitu rozšířili i do těch forem onlineových služeb. A tak se zeptám jinak. Mm-hmm. Ptají se, nebo chtějí od vás ty děti v té covidové době teď rady jiného typu? Trápí je něco jiného než před tím rokem, než když ještě chodili normálně do školy? Trápí je něco jiného? A co? No, určitě. Tak na jaře to třeba bylo, že objevila se tady neznámá nemoc a rodiče se snažili chránit děti před těmito informacemi. Takže nic třeba neřekli. S nima neprobírali úplně dobře nebo nevěděli, jak na to a podobně. Takže takový ten strach, co se vlastně děje, rodiče doma nervózní, protože finanční, existenční problémy, do toho strach o prarodiče. Takže ty děti nevěděli, co se děje. Pak jsme se tak trochu nadechli, že jo, přes to léto, kdy se to uvolnilo. A teď je to znovu. Ale už je to takový, jako kdybychom řekli, že jsme si částečně zvykli, že ta nemoc tady je. Světlo na konci tunelu je jakési očkování, ale už to trvá dlouho. Děti nemůžou do školy, ta distanční výuka ne každému pomohla. Jsou děti, kterým to prospělo, ale jsou děti, kterým zase ne. A není vidět ten konec. No, takže ty děti se trápí. Já tam vidím to riziko, když takhle mluvím s kolegy, tak tam vidím i to, že ty děti si najednou na tu samotu začínají zvykat. Že už jako to, že jim chybí kamarádi, že jim chybí nějaký to sociální kontakt, tak bych řekla, že to přechází do takové apatie a ty děti si zvykají. Zvykají si být sami, zvykají si být u počítače. Není to úplně ono. To mě teď zase běží hlavou, že si říkám, jaké asi budete mít telefonáty, až přestane ta online výuka, až se zase normálně začne chodit do škol, jestli děti začnou trápit ty samé věci, co je trápily před tou covidovou dobou, nebo jestli se něco změní. Na to si musíme počkat. No. To ukáže doba. Já si myslím, že to bude hodně podobné, ale nebude to... Určitě to nebude stejný. Tam se prostě projeví nějaký ten aspekt a psychický potíže, tam určitě budou mít nějaký dopad. Já jsem se dívala na vaše webové stránky a tam byly titulky a tam bylo Být či nebýt. 3 hlavní důvody, proč je vhodné a užitečné být děti. No, já jsem se vyděsila, říkám, to snad není možný, ale samozřejmě byla to nadsázka, což jsem si hned přečetla v tom prvním odstavci. Volají vám i děti, to, že je trápí, že je rodiče bíjí. Mm-hmm. Určitě. To je vlastně syndrom Ken, takzvaný, který vlastně určuje, že jsou děti týrané, zneužívané, zanedbávané a v tuhle dobu tak rostou. Rostou tyhle ty témata, rostou, že se na ty dotazy, že se k nám děti obrací. Ale je to takové, spíš jako, že se chtějí svěřit. Jo? Někde upustit tu páru, protože nemají ty kamarády, takže se potřebují někde svěřit, někde to říct. Není to rovnou o tom, že to dítě chce, abychom to řešili. Pokud není připraveno, tak není co řešit. Nejdřív se to dítě musí připravit. Potřebuje se vypovídat tedy? V podstatě ano. Mě také překvapilo, že děti se po telefonu velmi často ptají na otázky spojené se sexem. Jak to? Je to naprosto přirozené téma pro mládež, která dospívá. A u nás jsou děti, ten průměr nejčastější, taky nějakých 12 až 17 let. Takže je to úplně přirozené. Dozrávání. Dozrávání. A jsou to hlavně holky, děvčata.
asi o tom, že my ženy se rádi svěřujeme a rádi si to chceme prostě promlít to téma a popovídat si. Takže vyzvala i děvčata a ten sex není úplně ojedinělý. A jsou dnes děti depresivnější, než byly? Ono se mi na to neodpovídá úplně dobře, protože musíme si uvědomit, že k nám nevolají jiné děti, než ty, které něco trápí. Takže já bych to úplně jako, já to můžu postavit opravdu jenom na těch číslech, které my máme, tak pak ano, jsou depresivnější. A musíme říct, že to není regulérní odpověď v závislosti nebo v souvislosti, kolik je dětí v České republice. Ty děti mají různé strachy, nějaké obavy, fobie. Čeho se teď bojí nejvíc? Když tedy odmyslím covid, ten, už jsme o tom hovořili, ale čeho se bojí nejvíc? Pokud pomineme ten covid a co s tím souvisí, že se obávají o rodiče a že neví a podobně, tak můžeme určitě zmínit, že ta oblast se týká internetu. No, že tam hodně třeba před rokem a je velká škoda, že covid úplně přebyl dokument v síti, kde to bylo jasně ukázáno, že vlastně ten internet je opravdu hodně dobrý pomocník. To určitě ano, ale taky umí velmi ublížit. Takže můžou to být i fobie a strachy, obavy z toho, že někam poslalo dítě fotku a teď je vidí ráno. I kvůli tomu vám volají. Určitě. A vy jim poradíte, kam mají jít, nebo jak to mají řešit? Nebo je jenom vyslechnete? Já si to neumím představit. Je to poradenství. Takže není to o tom, že bychom to dítě v tom nechali utopit, ale je to o tom říct, no, jako když dítě v 11, v 12 pošle fotku, tak nemá to povědomí, že je to v podstatě trestný čin a že se mu to třeba časem vrátí. Jo, že potom někde ve škole to někdo uvidí a že ho, nebo potom v zaměstnání, jo, třeba potom v 25 letech se někde objeví fotka prostě, která vznikla v 11 letech. No ale ty důsledky toho vydírání a podobně, tak samozřejmě jsou velmi, velmi těžký, takže potom radíme, co s tím. Jo, je to takový, ne že bychom to dítě chlácholili, to nevadí, že jsi to udělal, vadí, je to průšvih, ale musíš to řešit. Takže vždycky záleží na té míře, jak to je, vždycky odkazujeme na rodiče nebo na někoho v okolí, aby si to dítě popovídalo, aby to řeklo, aby to začali řešit. Protože když potom pro to vydírání přerůstá nějakou míru, tak už je potřeba, aby zasáhli rodiče a třeba oznámili to na policii. Je potřeba uchovat veškeré ty dokumenty, doložit, co vlastně se děje, čím je dítě vydíráno a podobně. Ty děti si u vás určitě často stěžují na rodiče. Jak na vás, na linku bezpečí, nahlížejí rodiče? Nejsou na vás někdy naštvaní? Ty děti, ani bych neřekla, že se stěžují na rodiče, tak to není. Opravdu ne. No ne, když třeba je to dítě, které trápí, že ho rodiče bijí, tak to si stěžuje na rodiče. Tak proto si říkám, co potom ty rodiče, jestli nejsou naštvaní, že ty děti vám něco o nich říkají a obrací se na vás. Možná je to takový zvláštní aspekt, ale je pravda, že to dítě, který je týraný, tak si na rodiče nestěžuje. Ono je na ně citově tak vázaný a emočně tu situaci prostě je. Jenom si chce popovídat, jakože už třeba nemůže, že něco, ale rozhodně to není, že si na ty rodiče stěžuje. Samozřejmě záleží na konkrétním příkladu a podobně. Ale jak se ptáte na ty rodiče, tak tam bych řekla, že došlo k velkému posunu, že i rodiče začali tu linku vnímat jako pomocníka, protože my opravdu v první řadě, když dítě volá, tak vždycky říkáme, a co rodiče? Co mamka, taťka, co prarodiče, rodina a podobně. Takže jsme jednoznačně spojenci. Tam, kde to jde, tak rozhodně s rodičema chceme spolupracovat a děti navádíme nebo směrujeme k těm rodičům. Takže i dneska, možná ještě doplním, my jak jsme se bavili už vlastně před pořadem, tak je to o tom, že v dnešní době i třeba rodiče už necítí jako stud, že to dítě na linku zavolá a dokonce mu řeknou, tak si tam zavolej. Je to no, naprosto přirozené. To musím říct, že jste mě i inspirovala. Mě by to jako matku totiž nenapadlo. Říct dětem, tak máte se mnou nějaký problém, společně ho tedy nemůžeme dojít k nějakému konci, tak běž a zavolej a tam, třeba si. Ti popovídej si, třeba ti poradí. A beru to tedy jako inspiraci od vás. Určitě vezměte, protože pokud odmítnete dítěti koupit nový mobil, protože prostě ten stávající hold ho má půl roku a už není in,
No tak ať si k nám zavolá a kolegové mu vysvětlí, tak dobře, tak když ti mamka nechce koupit telefon, tak co si třeba na něj vydělat? Nebo co si na něj ušetřit? Nebo nějakým jiným způsobem, rozhodně to není o tom, že bychom se rodiče nezastali a neukázali dítěti, že prostě to není úplně správný, ten tlak, že prostě každá mince má dvě strany a je potřeba případně přiložit ruku k dílu a na telefon si ušetřit. Když byste si teď měla pro linku bezpečí něco přát, co by jí nejvíce pomohlo? No, ono by toho bylo asi víc, ale když říkáte nejvíc, tak určitě finance. Finance, aby se dalo víc plánovat, víc motivovat, větší stabilita, abychom věděli, že máme peníze na celý rok, že máme peníze na rozvoj, na nákup počítačů a podobně. Je mi líto, že se to točí kolem těch peněz, ale ono to tak je. Když potřebujete kvalitní lidi, musíte je zaplatit. Chcete-li jim dát nějaké vzdělání, musíte to zaplatit. Je mi líto, že se to točí na těch penězích. V tuhle chvíli asi bych určitě našla i jiný příměr, ale za mě je to tak. Stabilita finanční. Vy jste teď řekla vědět, že mám peníze na celý rok. Znamená to, že to vy nevíte, jestli bude mít linka bezpečí peníze na celý rok, protože já nevím, jak taková neziskovka funguje. Znamená to, že to u vás není tak, že byste věděli, že pro rok 2021 budete fungovat tak a tak až do jeho konce. To teď jste to přesně řekla. To tak není. My v tuhle chvíli vlastně čekáme na vyjádření, nebo jak vlastně dopadne výsledek žádosti, kterou jsme podávali loni v říjnu nebo v listopadu, kterou jsme podávali na dotaci pro tento rok. No a teď ještě čekáme, jak to dopadne. Ale vždyť už je březen. Ano. Ano. A my nemáme ani rozhodnutí, ani peníze. Je to tak, že rozhodnutí bývá zhruba v polovině března a peníze přijdou ve dvou dávkách, ale když už je to potvrzeno, tak víme, že je dostaneme. No ale teď čekáme, kolik to bude a uvidíme, kolik budeme schánět jako fundraisingový tým přes dárce a různé firmy, nadace, generální partnery, kteří nás v této době podporují a velmi si toho vážíme samozřejmě. My se tady každého hosta ptáme, zda se nechá očkovat. Tak co vy a očkování? Tak já vzhledem k tomu, že moje věková kategorie přijde na řadu až někdy později a věřím, že to bude odladěný, odchytaný, tak bych se asi nechala očkovat. Ano. Paní ředitelko, děkujeme, že jste přišla do pořadu Nebezpečně. Děkuji za pozvání. Naschledanou. To je pro dnešek vše a těším se na XTV opět na viděnou.